Tak a poprosím tamhle pana vedoucího. Tak, jak se jmenujete? Jak Radoma? Těší mě Alešek. Tak, jsem čemu se známe. Tak, co teďka přijde? Zkusíme přenos myšlenek. Ano. To bude taková telepatie na dálku, když ne na tak moc velkou dálku, když jsme takhle blízkou sebe. Já tady mám takový větší balíček karet, aby samozřejmě bylo dobře vidět, nic jiného v tom není. Vám Radova neukážu, pojďte maličku vzadu, ona tam vidí výbuška. Já jsem kartovnic takhle nalepil předpověď. Ukážu ji jenom vám, nikdo ostatní ji nesmí vidět. Jo. Až vám ji ukážu, když se na ní podíváte, tak si tu předpověď dáte takhle na čelo, aby to nikdo neviděl. Jo. Tak to zakrytě. Připravte se, tady je nalepená karta, zapamatujte si ji, jo. Tak to si ji podržte na čele, tak, myslete na tu kartu. Jo, soustřeďte se na ně. Můžete mít otevřený oči klidně, jo? Ale... To si špatně myslí. Jo, tak mít ty oči zavřený teďka. Ale tady máme opravdu takový malý maliček karet. On malý větší, ale... Dobře, máme tam pár karet. Tak, podívejte se, si myslím, že každá ta karta je jiná. Počkejte, já to jen nevidím. Jo, dobře, tak. Perfektně jste to udělal. Ale, Simčo, takže tak, takhle to máme. Teďka Radovan se otočí takhle čelem k Simče. Simča se otočí čelem k Radovanovi. Radovane, musíte se podívat do očí Simče. Teďka. A Radovane, musíte blikat těma očima, jo? Blikat, to je ano, jako Simča. Na se těší. On teda svítí oči, ale to nebude jasně Simča. Asi tím, dobře. No. Tak, ano, blikejte očima. Simčo, už na vás jde? Co? Ta telepatie, ta pišovinka teďka, no? Ano, dobře, já vám ukážu rychle ty karty. Vy už máte podvědomí tu kartu, kterou vám poslal Radovan. Vezměte prst a položte ji na tu kartu. Můžete zavřít oči, se vám to pomůže. Tak, nechcete to změnit? Dívejte se, kde držíte ten prst, jo? Tady držíte, tak abych neprováděl, aby mě někdo nepodezíral, že šlindluju, tak to uděláme velmi pomalečku. Takhle tu kartu dáme nahoru, Simčo, takhle držte tam pořád prst, já vám tu kartu dám a tak ten schovíte, jo? Je moje, jo? Už je na správném místě, dobře. Tak to zahříště s tím úplně, že jo? Tak. Vypadně ten bajš tak malej. Simčo! Teďka Radovan má předpověď, vydržíte kartu. Uvidíme, jestli vám to vyšlo, teda je to na vás teďka. Já nevím. Nevíte? Já jsem vysílal, jestli to vyjde, předtím jste na sebe mechali, no kdo ví, co z toho vznikne ještě. No tak dobře, Simčo, otočte se takhle dopředu, Radovan taky dopředu, až to teďka všichni odstartujeme, tak Simčo otočí tu kartu a Radovan spolu s ním otočí tu předpověď. Tak jestli se to bude shodovat, tak jim musíte zatleskat. Tak připravte se, všichni, 3, 2, 1, teď, šup. Můžete pozvat potom na rok, když si takhle zpěvají. Ano, dobře. Tak, ještě jednou zatleskejte Simče a Radovanovi. Děkuji.